Krátká a dobře, letos máme 100 let naší republiky a mě čekají různý koncerty okolo toho, no a tak jsem si řekl, že bych jako takový první díl toho svého mini recitálu zkusil zpracovat dvě témata, který nějakým způsobem se hodně pojejí k tomu výročí republiky. Je to jedna píseň, která vznikla v roce 1968 a všichni ji znáte, neb se stala symbolem roku 68 a posléze i roku 89. A jako protitéma jsem si vzal naopak jeden hodně, hodně, hodně starý chorál. No a aby to nebylo tak jednoduchý, a abych dostal i jazzu, tak to udělám tím způsobem, že tady ta píseň, která je na 4, tak ty jednotlivé variace budu hrát tak, že budu postupně přidávat doby. Takže to bude na 4, pak na 5, pak na 6, na 7 a tak dále a tak dále. S pomocí Boží doufám dojdu až na 16.
Thank you.
Díky moc. Děkuju, děkuju. No, teďka na odlehčení. Já jsem si uvědomil,